možná víte, že poslední valná hromada si usnesení zavázala výkonný výbor k předložení nového znění návrhu, nebo předložení nového návrhu znění stanov. Legislativní rada po mnohaměsíční práci předložila výkonnému výboru toto znění stanov, nebo tento návrh nového znění stanov. Tento návrh visí momentálně na oficiálních stránkách Českomoravského fotbalového svazu s tím, že do 33. je ho možné z celého spektra fotbalového hnutí připomínkovat. Já bych se zmínil o některých základních tématech tohoto návrhu znění stanov. To znamená, prvním takovým tématem, který je velmi diskutovaný a ve kterých se mění stanoví, je možnost odvolání se proti rozhodnutí arbitrážní komise, což znamená současný případ Pospěch. V tom znění stanov je to zapracováno tak, že dvouinstanční řízení, čili i proti rozhodnutí arbitrážní komise, se lze odvolat. Dalším okruhem je četnost valných hromad, kdy UEFA naléhala a my jsme samozřejmě vyšli vstříc jako organizace, která je členem UEFA, četnost valných hromad minimálně jedenkrát za rok. Co v těch stanovách je dále nového, je tam zavedená funkce ombudsmana jako jakéhosi dohlížitele práv ve fotbalovém hnutí. V tom prvním okruhu bych se chtěl zmínit také o návrhu právní subjektivity okresních fotbalových svazů. To znamená, v současné době okresní fotbalové svazy právní subjektivitu nemají. V novém znění stanov je ta právní subjektivita zavedena, protože i ty okresy musí mít jaksi možnost založit si účet, spolupracovat se sponzorama a tak dále. Jakousi velkou otázkou bude název svazu, kdy v tom novém návrhu je navrhnuto duálně jednak Fotbalová asociace České republiky, jednak ponechán stávající název Českomoravský fotbalový svaz. Mně jako moravskému místopředsedovi rozhodně nevadí ten název Moravy, nicméně bude, myslím, název Moravy pojmenování, nicméně bude záležet na snahách a rozhodnutí Moravy, ke kterému z těchto dvou návrhů se přikloní. Nejvíc důležité, myslím nejvíc sledované a také nejvíc diskutované bude zavedení členství a zavedení členských příspěvků, protože současné stanovy neumožňují nebo neukazují a neumožňují určit, kdo je členem ČMFS či nikoliv. To využil třeba Vlasta Košťál, který byl předvolán k disciplinární komisi a řekl, že nemůže být trestán, protože není členem ČMFS. Legislativní rada nedošla k jinému návrhu, jak určit členství, než formou členských příspěvků. A to si myslím, že bude velmi diskutované téma, protože minimálně rozdělení členských příspěvků musí být jaksi předdiskutováno před valnou hromadou. To jsou asi tak ty 4 zásadní okruhy problematiky stanov, které já očekávám, že bude velmi diskutovány a budeme se k ním velmi často vracet a komunikovat je. Druhým tématem, na který bych chtěl poukázat, tak je téma samostatné ligy, kdy je to jaksi prezentováno, ta samostatnost ligy, jako nezbytný krok, kam se profesionální kluby chtějí ubírat. Já, tak jak tomu rozumím, a i po diskuzi s Dušanem Svobodou, který jaksi předkladatelem této myšlenky, si myslím, že se nejedná tím, že byla založena jakési zájmové stavovské sdružení profesionálních klubů, že se nejedná o směr, který by měl vyústit v samostatnost ligy. Já bych jenom podotkl, že třeba na Slovensku ze samostatnosti ligy nemají vůbec dobré zkušenosti. Já jsem toto diskutoval minulý týden při pohřbu Jana Popluhára s předsedou Slovenského fotbalového svazu panem Kovačíkem a jak jsme se shodli na tom, že
přes ty zkušenosti, které nejsou dobré na Slovensko, by nebylo dobré toto zavádět ani do Čech. Dušan Svoboda mě ujistil, že to založení té organizace stavovské nespěje k samostatnosti ligy, že spěje jenom jaksi posílení témat, které ta liga si chce řešit sama ve svých soutěžích. A rozhodně já jako místopředseda jednoho z profesionálních klubů, tak jako místopředseda svazu jsem přesvědčen, že v současné době je legislativně umožněno dostatečné množství té samostatnosti, po které liga touží. Myslím si, že jak ligové shromáždění, tak statut ligového shromáždění hovoří o tom, že liga je dostatečně samostatná a i UEFA jak si požaduje, aby ty silové komise jako komise rozhodčích, disciplinární komise zůstaly pod svazem a nebyly pod jaksi gescí té organizace, která tyto služby využívá. Třetím tématem, na které jsem byl velmi dotazován a které bych dneska otevřel, je téma rozhodčích. Já jsem se před startem profesionálních soutěží sešel a jednal s předsedou komise rozhodčích, panem Macelou. Upozornil jsem ho na to, že je potřeba dbát jaksi na nebo věnovat zvýšenou pozornost utkáním, ve kterých půjde o čelo či chvost tabulky. On mě ubezpečil, že cítí jakousi osobní odpovědnost za vývoj v tomto ranku a v této skupině. Byli jsme svědky jakýchsi kauz, kdy ne všem rozhodčím se podařily zápasy. Vy sami víte, o které zápasy se jednalo. Já mám za to, že komise rozhodčích se k tomu postavila naprosto odpovědně, tvrdě. Ty tresty, které byly vyneseny dle mého osobního názoru, jsou dostatečné a myslím, že upozornili jak veřejnost, tak rozhodčí, že tyto kauzy nebo těmto kauzám bude věnována dostatečná pozornost. Navíc si myslím, že minimálně na Moravě, protože neznám situaci v Čechách, ale minimálně na Moravě jsou připraveni rozhodčí mladí, perspektivní, kvalitní, jazykově vzdělaní, kteří budou schopni jak si ten tlak profesionálních soutěží ustát a čekají jenom na tu příležitost a já si myslím, že k jakémusi okysličení by mělo dojít. Toliko k těm 3 kauzám, se kterými jsem vás chtěl seznámit a pak, když budou nějaké dotazy, tak samozřejmě jsem připraven a rád je zodpovím.